a požehnané vánoční svátky. Štědrý den přilákal do centra Prahy stejně jako každý rok tisíce lidí. Tradiční procházka po Karlově mostě, pak svařák na Kampě, to vše už neodmyslitelně patří k vánočním svátkům na Praze 1. Do centra si našli cestu i známé osobnosti. Nám se podařilo narazit na bývalého starostu Prahy 1 Jana Birgermeistera, který se s přáteli procházel po nábřeží Vltavy. Oproti jiným dnům postrádali ulice hektičnost, všichni působili klidně, vyrovnaně. Vánoční atmosféra ovlivnila každého z nás, takže všem divákům naší webové televize za celou redakci příjemné a klidné svátky.